řekl schovej se, tak se schovávám. Schovávám, ty kut... Já, ty jsi špičná tupá. To mi nemůžeš udělat. To mi nemůžeš udělat, ale... Já, ty jsi špičná... What the fuck? Já jsem si roz... Oh, kurva, já jsem si rozbil hlas. Já, ty jsi kut... Jo, tady jsou arkády. Oh shit. Oh, ty kurva. Čus buskuptismus lidi, to se Jakub ta a vítá nás tady zpátky. No, zpátky, teoreticky. Jo, zpátky u FNAF 3 Free Roamu. Pokud jste viděli minulý díl, tak tam šlo o to, že v podstatě jsem našel nějaký FNAF Free Roam, který nebyl úplně Free Roam a limitoval nás jen na tu office a o tom Free Roamy nemají být. Takže to byl mistake on my part. Takže našel jsem další Free Roam, který by už měl být free roamovej free roam. A to by bylo fajn, kdyby to byl free roamovej free roam, protože pak by to byl free roam a vy byste viděli tenhle let's play z tohohle free roamu. Každopádně, co ještě praví o tom, že tohle bude fakt kvalitní hra, je to, že jsem to zapl a vyskočilo na mě unitácký logo. A taky OBSko nechce nahrávat tady tu hru ve full screenu, takže ju mám windowed a budu to mít ořezaný v záznamu, takže to je taky super. Oh shit, proč, počkej, už mám animatroniky? What the fuck? Tak to je třeba nejhorší font ever, ještě jak je to tlusté, vole. Springtrap is, aha, dobře, na to ti se to číst. Aha, takže my už tady máme, vole, extra hnedka na začátku, takže nám to všechno vyspoileruje, co tady proti nám bude hrát. Aha. No, tak to nevím, jestli je úplně ideální. OK, takže je fajn, že tady aspoň budou jiný hrozby než Springoš tady. A no, uvidíme, co nás čeká. Jdeme na to. Play. To už jsme tady. Yeah. To je krásný asset flip. Yeah, ty píčo, to je hnus, pane. Oh, na, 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 na. OK, dobře, když si myslíš. Takže je to velice, no, zajímavé prostředí toto a já nemůžu jít zase dál, vole, co to je kurva za free roam, když nemůžu roamovat. Tak tohle vypadá trošku weird. Já jsem, vole, chtěl skočit na, katapultu auta a podívat se, jako jestli tady je nějaký easter egg nebo tak, ale vole, zmáčkl jsem mezerníka, dostal jsem plný flash. Hello Mr. Afton, you are provided with keys to the building and blue-ish flashlight to help you. Through the night, ty vole, tady už nemůžu ani dejchat, já tady mám vedro jak svině, já se potím. Tady se vůbec nedá dejchat, pane bože, a venku je to ještě horší. Your job is to keep an eye over the attraction from 12 to 6. We delivered a new animatronic that we are not quite familiar with, so please leave it alone so the technicians can take a look at it tomorrow. Greetings, Henry. OK. Tak jo, já na něho šahat nebudu, ale on bude šahat na mě, to je ten problém, víte? Co se to tady svítí, ty vole? Co se to tady blízká? Hej, za ten Comic Sans bych ti uklepl pracky, vole, fuj. OK, tak jdeme. Tak, to jsme tu. Tak, OK, dobře. Hodně divoká normálka je na těch stěnách, teda jako úplně se tu třpití úplně jakože jak nějaké ledové jeskyni toto. To je takové toto, že chceš ukázat, že vole umíš jako udělat nějaký textury, ale úplně to přepálíš ty detaily, aby jako to. Modeláři jsme tam všichni byli. Oh, what the fuck? Kábl tady, vole, mění skiny. Z černocha na bělocha, co to bylo? Unity prostě, no. Je, to je pěkný replay assets help wanted. A jo, počkej, já jsem teprve teďka přišel na to, kde jsme. A jo. Jo, tady vlastně vždycky začíná spring, teda, že to je úplně na konci té mapy. Takže teoreticky, kdyby jsme teoreticky šli tohle šachtou, tak přijdem až do office. Ale to nechcem, chceme si to tady prvně projít. A takzvaně get familiar with our surroundings. Ty vole, hej, ale ty textury tady jako ty jsou úplně wild. Jo. Tady jsou arkády. Oh, kurva! Máš červené oči, to se mi nelíbí. Oh. So that was the thing they were talking about in the letter. Interesting. Mně se líbil, vole, ten německý akcent na tom hlase. Interesting, týpek zněl jak medic, vole, z Team Fortress. Takže do něho prostě běhnu. OK, nic, dobře, dobře. Čekal jsem jumper, ale nevadí. OK, takže tady jsme. Ty vole, já se vůbec kurva neorientuju, kde jsme tady? Jo, ale já tu mapu znám na spaměť jako z FNAF 3, ale já se teďka vůbec neorientuju. Tady vole, jasně, tady Winge to je. Jasně, ale tady. Jo, tady jsou ty, vlastně tady vylízá ta číka, že jo.
Co je toto, vole, za halu? Jo, ty jsi, jo, tak tady, jo, tebe znám, jasně tady Foxales, toho taky znám, ty p***o! Ta celá hlava svítí! A tady je kancelář, yes! Dobře, oh, what the fuck? Ta reflexe! Čekuj! Ty masky, jak se odráží v tom skle, pane bože, to je tak rozbité. A máme tady puštěné repráky, FNAF 3 ambice, to vychází tam od tam, to je taky super mega. A semka se dostaneme kam? A to jsme zase tady. Aha, ty furt jsi ještě v klidu, dobrý, pohoda. Tak jo, jdeme do kanceláře, tady se určitě dozvíme, co máme dělat. OK, tak jo. Tak jo. Tohle je naše office, pěkný. Co tady? What the hell? I did not turn on the monitor yet. Ah, god, this place is so scary. Now I just need to wait for the night to end. Takže teprve teďka se spustila noc. Mega, super, ok. Tak teď to začíná to peklo. Jak, jo, takhle přepínám, že? Nebo, jo, levím. Ok. Hi. Choď do čiče. Tak jo, kde je Springles? Vole, můžu nějak na něho posvítit nebo něco? No protože on je tady, že jo, nebo já ho tam, vole, nevidím. Sedí tam? Nesedí, já myslím, že ne. Tak se jdeme asi porozhlídnout, ne? Ty seš pita tupá! Ty seš kopot, pane bože, vole, toto mě ne... V ofici, v mém vlastním prostoru takovej jumpscare, vole. What, on mě následuje? Ne, to je mlha, ok. Pohoda. No, tak to ne, na to ti jebu. Bylo by fajn se naučit, kde jsou ty šachty všechny, protože to vypadá, že se nám bude hodit. Pokud ten šmej teda neumí lézt do těch šacht, to teda jako to by jsme nebyli kamarádi, přátelé. What the fuck, ty seš? Oh fuck! Oh shit, ne, kurva! What the fuck? Co to jako zkoušíš, vole, co toto je? Týpek prostě zmrzl. Bro got brain freezed. Jak se, vole, nasměroval tam? Ne, tak na to ti jebu. On běžel do office. Já tady slyším papeta. Oh, what the fuck, co to bylo? Dupe. Zajuch, dupe. Jak ti dupou králíci. Oh, kur. Ok, to je dobrý. Nemůže do šachet, tak to je to fajn, to si cením, to je mega. Jdeme ho následovat, kam jde? Oh, čauky. Pane bože, ty jsi tak kurva rozbitej, to mi nedělej! Bože, ty debile, já na tebe nešahám. Je mně úplně jasné, co nastane. Počkej, pojď sem. Já tě navedu semka. Tak! A mizíme, běž! Ty kurva, běž! Oh shit! Já mám staminu, to tím rá... Ne, nečum na mě! Pane Faftone. Kde pak jste? Brácho, ty jsi úplně broken. Ty jsi úplně nahadrý. Oh, kurva! Můžeš jít sem? Počkej, já ho zkusím joinknout takhle. Nebo že... Už to... Kurva, ale lezu, ne? Oh shit, ty vole, to mi nedělej. Oh, to je dlouhá šachta. No, tohle vede k arkádám, ne, myslím. I think, asi. Jo, oh. Oh. William nám vrčí. Oh shit. Oh, ty kurvo jedna. Ne. To by nešlo. Oh. Tancuj, vykrucaj. Každým free roomu prostě nějakýho animatronika jsem takhle trolil. A tady to není výjimka prostě. A tady se vůbec mě nechce pustit, hele, jak prostě usiluje. Ok, tak prosím tě, běž. Běž! Jdi! Běž! Už běžel pryč? What? No fucking way, že tohle je všechno! Dáme kurva netvrď! Pane, jo, to je takový toto demo, co ten člověk už potom nikdy nedodělá, to je mega, no to jste... Ok, tam to bylo moc krátký. A snažil jsem se najít nějaký zajímavý free roam hry na FNAF 3. Dauko natáčel kdysi dávno jednu docela zajímavou, ale ta už není jaksi dostupná, nebo ji nikde nemůžu najít ani odkaz na ní. A najít nějaký zajímavý FNAF 3 free roamy fakt je nemožný. Takže jsem se rozhodl, že udělám fatální step a aspoň jako druhou hru, abych si vykompenzoval ten čas krátkej.
Je tady to. Prosím vás pěkně, tohle je halloweenský speciál od Nixna, od toho stejného týpka, co udělal The Joy of Creation. Pokud nevíte, proč jsem nikdy nenatočil The Joy of Creation, je to proto, protože z toho s***u cihly. To je jediná FNAF fanmade hra, která je jako moje slabina. To, když ten animatronik mě uvidí a běží proti mě, já to vypínám, já na to nemám prostě to. Ne, a ten jumpscare nechutnej, prostě neděkuju. Takže tohle asi pravděpodobně je velká chyba, že tohle natáčím, ale stejně vás zajímá jenom jak trpím, že jo, vás nezajímá, jestli to dohraju nebo ne. Tak jo, YOLO, play. No. Dobře. Takže jak si se nám klepe ruka, je tady asi očividně zima. Vyjeli mě nějaký controls, ale toho jsem si nevšiml, nestihl jsem přečíst, co pomalej. Ty vole, jsou úplně celý klepu. Ty vole, vem si nějakou mikinu na sebe nebo něco, pane bože. Jo, tabem, dobrý. Objective, cause a fire. Arson! Acquire a hammer. Dem... Tak hej pičo, ale to ti mrdá. To ti mrdá! Hnedka na začátku! Ty k***e, tak to ne, bráško ne, ty mě ani nedáš vole moment na rozdejchanou, tak to ne, to bysme nebyli kamarádi, ok, takže počkej. Acquire lighter, get back, jo, my musíme tady to zapálit, vlastně my musíme nazbírat nějaký ty p***ny, takže prvně hammer. Stop, it's hammer time. Už, ty seš k***a, běž ale, ty se zasekl vlastně. Ježíš, ono to fňáká. Ty seš k***a! Pane bože vole, já jsem ho neviděl! K***a! Ok, tak si poslechneme to audio teda. Ok, asi na to mrdám, nemůžu tě mutnout, nemůžu. Ok, teďka ale keca. Tak teďka bychom mohli mít čas jako se tady trošku aspoň zorientovat trošku tady. Oh, office! Tak už je to tady super, tak už dokecal. Tak teďka si dá naše kulky. Ok, já bych ale aspoň jako rád věděl, jak vypadá to kladivo, nebo jako svítí to nějak, nebo vole, co? Já myslím, že když jsem to sledoval v roce 2015, tady tu hru naposledy, tak to bylo... Ty seš taká p***a tupá! Pane bože, proč mi toto děláš, vole? K***a, ty kretene! Řekl, schovej se, tak se schovávám! Schovávám, ty k***o, jedna plesnivá, pane bože! Počkej, spavne se vždycky na stejném místě? Bude zase tady? Jo. Jo, já myslím, že jo, slyším ho tam, jak tam vrže. Že by byl tady? Ne, ok. X, není tady nějaká sekera, nebo hammer, nebo co to hledáme? To bude v nějaké takové místnosti si myslím. Počkej, odtud jsme přišli, kurva. To je ale hrozné bludiště, já vůbec nevím kam jdu. Nebo já se tady, to vůbec není jako FNAF 3, já se tady vůbec neorientuju. Moje orientace je confusion. Tak, hammer, není tady nějaký hammer, ta, pičo. Jak to vždycky svítí červeně, já se toho tak leknu, že to je ten zmet. Vrr. Oh, hammer! Můžeš to vzít? Yes! Ok, jdeme poškozovat trubičky. Můžu to... Ah, dobře. Tak, to by byla jedna ze šesti, to je super, mega nice. Další trubka, nice, pojď. Píchni to. Super. Ty kurvo, tak to ne. Tak, ne, ne! Ty děvko levná! Píko jedna zase, vole, kurva. Ok, hele, ale je to dobré, už aspoň doufám, že se to... Jo, takže jo, on je tam, tak to ani náhodou. Kde byly ty arkády? Jich aspoň měl mapu nějakou. No, tak odtud jsme zase přišli, vole. Kde je kurva ten hammer? Ne! Ne, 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 ono se spawnuje na jiných místech! To mi nemůžeš udělat. To mi nemůžeš udělat. Ah, ty seš pičo! Kurva věc! Ne! Pane bože! Ježišmarja! Já jsem se asi dosral teďka. Pane bože. Ty vole, hej, proč toto hraju také pičoviny? Běž tam. Běž do rici. Nech bavit. Ty vole. Ty já jsem pičo, věnu přijela před jeho. Ty, no tak pojď. Oh, ne, ty vole.
On jako není moc strašidelný sám o sobě. Ježiba, já jsem si já jsem si rozbil hlas. Jako on není strašidelný sám o sobě, ale on vždycky tak překvapí za nějakým rohem a v té dálce ty červený oči, to jako je konec. A ještě jako on dupe na hlas. Slyším ho, je blízko. Tak jdeme dál. To ne. No, tady myslím někde je. Tam u té office právě, no. Hammer, není? Ne? Co to kurva bylo? What? Tady byl Hammer, já jsem prostě klikl random Ečko. Hej, tak jestli ty propy jdou takhle blbě vidět. Tak, to je teda na nic. Hej, ale jaká náhoda, já tam zrovna běhnu s mačkou Ečko a tam bylo kladivo. Já jsem ho reálně neviděl, to se musím podívat na záznam. Já jsem ho vůbec neviděl třeba. Tady je jedna, že jo? Jasně. Okej, tak jsem ho určitě nelákám. Oh! It was at this moment that he knew. He fucked up. Běž do prdele. Fakt ne, já na tebe nemám už nervy, ty hej. Fakt ne. Hej, ale hlasem si vyřval, tak to je v ryci. Pane bože. Ok, poslední kolo, potom na to už jebu. Pane bože, ne. Ty jak přeskakujou, co? To se mi ještě nikdy nestalo, že bych si takhle uřval hlas, ty vole. Já jsem... Ty seš kot! Já jsem tak hlasitá kreatura, to není možné toto. Tady byl ten Hammer, ne? A? No fakt není. Tak prostě asi nejideálnější vlítnout do místnosti a klikat Ečko zbesile. To možná bude... To možná bude nejlepší. Možná v oficie, a těžko říct, nevím. To by byla moc velká náhoda. Ale jak znám moje štěstí, tak tam určitě teďka byl. Ok, tak ten si pochoduje někde tam, tak tam ho necháme pěkně. Jdeme to vomrknout tady. Na, já jsem myslel, že seš dál, ty kurva! Ježíšku na křížku, ne, jdu šostavit, já ty kurva! Ne, běž. Pošlu ho někam do prdele, doufám, že je to někde daleko. Nevím vůbec kam půjde. Já slyším jak vrže. Běž. Ečko, Ečko, nic. Ne, kurva. Špatné, okej, jdeme dál, pojď. Co tady? Ne? Šajze! Šajze! Já jsem myslel, že to je kladivo, to bude kabel. Kruci. Hej, ale prostě, aby aspoň by to mohlo svítit nebo něco to dělat. To je na nic. Nebyl tady pipka? A jsme mrtví. A jsme mrtví. Ne! Actually není možný, že jsme přežili jeho atak. Ok, šel tam. Já se proplížím, jestli můžu. Tady je pipka, ne? Tady. Jo, pojď, píchni. Šup, super. Pojď do ofice. Pojď. Počkej. Zavolej ho tam, nevím kam. Doufám, někam daleko. To bychom měli. Dvě? Jo, 2 ze 6, super. A potom ještě musíme najít, vole, zapalováč, kámo! Když máš takový problém najít kladivo, tak zapalováč jako ani náhodou. Pokud to nebude plamenomé, tak jsme v čiči. Tady byla pipka, ne? Myslím. Jo. 3. Jo. Halfway there. Kupta on čer. Kurva, já jsem se toho lekl, vole. Toto červený mě tak, vole, jebe. 4 ze 6, nice. Tady pipka? Není pipka? Není pipka, ok, dobrý. Mně už ten hlas fakt odchází. Další? Let's go! Ok, už poslední nám chybí. Kurva, jsem zpátky v office, co? A nejhorší je, že já nevím, kde je. Co kamery? Nevidím ho nikde. To mě znepokojuje. Kurva, já jsem se toho lekl. Tady jsme to píchli. Tam je office. Ne! Ne! Kurva! Píče, kde mě viděl? Ježíš Maria, to mě nedělej toto. Ok lidi, tak to by bylo FNAF 3 Free Roam. A jo, nejsou moc kvalitní hry. Já jsem si odrovnal úplně hlas mým řvaním, takže jo, budu se teďka zrekaverovat.
nebo prostě zotavovat, nevím, jo, zotavovat se to jmenuje česky, myslím. Tak jo, pokud jste tady to video dokoukali až do konce, tak napište mě do komentářů třeba broskev, já nevím, protože zajímám několik lidí z vás toto dokouká do konce. A jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dávat like, odběr, sdílet, prosím všechno, co ten kanál drží pohromadě a naživu a co mě vydává prašule a jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak čus.